Takže čuslíky, zdravím vás u dnešního videa. Dneska si zahrajeme, já to dám trochu víc na hlas, abyste mě slyšeli, nebo abyste slyšeli taky tu hru. A dneska teda si zahrajeme autobusy o výlet. A dáme si tam Dubaj, protože nemůžu řídit Prahu. Protože jsem hrál předtím. A ono, jak jsem hrál předtím. Jo, jen... Next stop, Discovery Garden. Protože mě jinak neuslyšíte, no, tak to je problém. No. Já se tam zadní časy, no. Takže můžeme vyjet. Jinak do dnešního videu zdravím Jéňu. To je můj kámoš ze školy. A já ho zdravím. Turn right. A tak dále. Sorry, že někdy nepůjdu mluvit. Někdy musím mít taky trochu sticha. A já budu brzdit. Dobrý den. Bude tady to video, bude dlouhý jako. Ale je, musím jít dopředu ještě. Jo, co to je? Tak, teď. Už jsem připravený jíždět. Napište mi, jaký je u vás počasí. Tenhle den. Kdo napíše teďka, tam dám like na komentář. Next stop. Emarat. A ještě k tomu mu lajkuju nějaký videa. Jestli nějaký natáčí a může natočit i klidně blbý a já tomu dám like. Ale musím to vidět dneska. A jestli ani ne zítra, tak to ještě uvidím třeba ten třetí den, potom třeba v pátek, tady ten týden, to uvidím třeba a můžu mi olajkovat nějaký videa, které se mi budou líbit. Nebo jako, no, to všechny, protože už jsem to říkal. Všechny, takže tak. Continue straight. Continue straight. Slow. Jo, mám pomalej. Já jsem dobrý. No, tak to nevadí, tak tady se otočím. Hop. Natáčím. Oh no. Jsem dobrý, jak jsem to nezatočila, ale nevím proč. Tak jako umím se lidičky, ale... Jinak jsem ještě napsal všem Martinům. Co dělá? Jsem nepřál všem Martinům, takže kdo je tady Martin, který mu přeju všechno nejlepší svátku. Doufám, jestli se vám teda bude líbit, tak dávejte lajky, odběry, aby jsem dosáhl 1000 followerů. Teda odběru, takhle. Já už jsem zvyklý na tom TikTok. No to je jedno. No prostě. Dávajte odběry. Musíme mít do konce roku získat těch 1000 odběrů. To dáme, protože lidi jste fakt dobrý. A držím palce. Tak doufám, že tady to video bude mít aspoň hodně lajků, protože to je moje aspoň dobrý první video. Jako, vím, že to není první. Hello. Určitě dobrý plán. A když jako ztratím nějaký peníze, třeba minus 25 ztratím, to je toho, protože předtím se nevěděl. Lidičky. Mám tady challenge. Let's go. O nějakého peta menšího. Jako kdo nemá rád Let's go, tak má smlouvu. A někdo to třeba může.
nebo má to rád, tak tomu Turn tak já left. si vyberu nějakého člověka, toho dám do kola štěstí, natočím to i, komu to padne a semnu mu to přes mailbox a musíte napsat svůj mail. A třeba to bude někdo z vás. A třeba budete mít i nějaký dobrý pety. Kdo má nějaký blbý, tak tomu tam. Může napsat, kdo má blbý, třeba 10 milionů. To už tohle bude velká část. A to dám třeba 40, ne, 40. Myslím mám. Dobré, zatáčím. Co dělá? To nemůže. On mi tam jel prostě. Já tam stojím. A on mi tam jede. To je nenormál. Ale ten se tam pouští nějaký přednost má. Tak nemá. Protože tady nic není. Brzdím. Doufám, že tohle bude poslední zastávka, protože to je těžké. Bang! Tak doufám, že to bude poslední, protože Next stop. Jebel Ali. No to bylo. No tak to jsem mrtvý. Já se počkám. Tady ty auta. Tak jedeme. Turn left. Dejte mi přednost, vysrač. Teda nic. Omlouvám se, tady má někdo přednost, tak já se podívám, jestli někdo nejde. Dobrý, nejde, takže můžu jet. Ten, nebo jestli na tady tom videu bude aspoň 1000 lajků, a budu mít na účtě 1000 odběratelů, tak natočím specialitu. Next stop. A to bude, že kdo chce postavit nějaký barák, tak mu ho postavím. Prostě. Ale nesmí to být jeho profilovka. Musí to být jenom jeho barák. Nikoho nevidím, takže myslím. Baví vás to koukat na tohle video a pište do komentu. Mě baví spíš jezdit. No. Ale jako je to těžké. Je to těžké. Ale co by člověk dal zahrání? Turn left. Ale mi to už nemůžu zatočit doleva. Tak zatočím doleva. Turn right. No tak to já chci. To tak to tu máš. Turn left. No lejbo. Kolikrát budu zatáčet? Turn right. Čekám. Doufám. Já vezmu autobus za 100 000 a ten mě hodně, já jsem utratil za motor, no vlastně už to je konec. Je 3 hvězdy. Takže, to je hodně. Pip. No tak to je v prčicích. Co to je za reklamu, kámo? What? Tak tohle už není reklama, to už je ta hra.
Figure. A k tomu si potřebuji koupit. Já vám ukážu hned. Later. No tak asi neukážu. Ale potřebuji nějaký autobus, tady ten třeba. Ovelek se mi líbí, tady ten. A nebo možná hybrida. A ten stojí 85 000. A to stojí kolik? To stojí 1 000 000 korun. A tady si můžeš koupit, a tady, počkej, to je za free. Není stojíte 239, no tak to zase No, tím pádem to vůbec nevadí. To mám lidi. Pojedeme v Tokiu, lidi. Napište do komentářů, jestli chcete jet v Tokiu, abyste věděli, jak to tam vypadá. Ale já teďka pojedu v Texasu. Tam jsem taky nejel dlouho. A tady to je právě to nejhorší. Já. Jau. Mě svědí noha jako svině. Next stop. No ne, to je tahle mapa. Miluju, tahle je boží. My jedeme v Texasu, ne? Tak co dělá? Fakt nevímá. Tak si jeď si. Ale jeď, je pomalé jako prostě z prase. Já teďka budu rozjíždět jak chci, protože není cestující a to mi nebudu říkat a ubírat peníze, vole. Uměš. Udělat. Já. Turn right. Mě říkali turn right, tak jsem to chtěl vypravit. Je tady někdy zastávka, nechci se mět jako úplně někam doprčit. Tady. Můžu ještě rozhodnout v pohodě. S těmahle kokovskýma nemůžu to moc rozjíždět a tolik brzdit. Jinak budu mít problém. Pro ním samozřejmě, ano. Hej, ještě jsem tady tu hru nedostal žádnou pokutu. Jedině za tu rychlost. Tak jeď. Jaká jedu já, jo, takže se mi tam nepolečte. A už se mi to začíná motivovat. No a já nestopuju, to je blbý. A to se mi nemělo stopovat, ne? Promiňte. Tak. Cože, co to bylo? Já půjdu potom asi v Tokiu. Ne, v Tokiu ne, protože to už teda... Na to za Tokio dejte odběr. A podíváme se, jak to tam vypadá. A hlavně... Turn left. Tak asi za Tokio dejte i nějaký lajky a odběry, protože to musíte. Je to není to povinný, ale je to prostě dobrovolný. Takže kdo chce, aby jsme jeli do Tokia, tak mi dá odběr a like na videa a napíše chci do Tokia. A můžu tam napsat i hezký komentář, nějaký třeba. Je to úplně jedno. Ale nesmí tam být to, teda může tam být co chcete, samozřejmě, ale ne hejty. Hejty ne, to jsou blbý. Stojím. Hele, policajti. Jedu. Tady. Ty vole, no tak to nezastavím. Jo, tak zastavím, je to úplně v pohodě, kámo. Kdyby to nedal, tam jako už jsem měl hodně bouraček, a to je jenom
kvůli těm kropílkům. Takže neumějí zastavovat, když tam někdo vyjede. Oni zastaví až právě, když do tebe nabourají. Next stop, To je hrozný. college. No tak to si děláš. Level crossing. Proč mě? Proč mě? Proč mně se to stalo? Tomu asi vadí, že to rozjíždím. Tak tam dobře naboural policajt. Vole, chci nabourat do policie. Chci to vrátit, co však neudělal lidem. Tady je policie. Tam bylo zaparkované. Lidem blindra, aby jsem dostal nějaký plus penízky. Jestli dostanu vůbec. No tak tady musím brzdit, ale to je jasný. Tu jinde. Nesmím zabrzdit tu kuně, vole. Trochu souzem, protože to nejde. Teď. Konečně. A když se mi řekne hello, jak všichni pozdraví. Teda ne všichni, ale nějaký jo. A potom mi můžu tam napsat i nějaký autobusové hry a můžu vás tam také označit dovolenou. Takže kdo by chtěl, Turn left. je tady. Takže kdo by chtěl, tam může jako někdo. Je označen. Ale musí dát Turn right. odběr, hodně odběru. Prostě aby no prostě musí mi napsat, že chce být tady. A dát like. Samozřejmě. A napíše, že má like. A já si to zkontroluji, nebo tam si to nemůžu zkontrolovat. No to nevadí. Ale prostě napíše, že má like. Jak to nezvedám. Tak toho označím do videa. Ale fakt nedělám si srandu. Hraju kamerami. Že hraju tak cca týden. Tak dá se to prtáky. Já si tady nebudu ještě otáčet. Já jsem to přejel celý. Tady můžu otočit. Pardon. Jak trčit. Bouchl jsem tam. Tam je to co je? Kámo, ať uhneme. Tak couvej, vole, neumíš couvat, kriplo. Já vám nebudu pouštět. Nebudu. Chápaj, Mira. Nazdar, jsi nějaký moderní. Jestli se zdraví autobusy, kamiony. Zdraví autobusy, kamiony. Ale jasně ne, jak jsem totálně. To je konečná zastávka. Já už tady musím otočit, protože jsem to nestihl. Kde to je? Konečná zastávka je tady. Já se tady můžu zabrzdit co nejvíc. A jsme tady, lidičky. Tak si můžete jít. Video sponzorovalo Ovilex. Tohle hra, kterou jsem hrál, je spojená s Ovilexem. Může to být i na PlayStationu, iOS, Android, Nintendo Switch, Steam, prostě na všem. Takže kdo by chtěl se podívat na tady to
a můžete si tady zahrát každou hru. Třeba tady tu hraju. Nebo letecký simulátor. A nebo taky tuhle hru, The Diving Shell. Takže kdo by chtěl, takže může zahrát. Takže zdravím Ovilex. Takže lidi, když pamatujete, co jsem říkal, že tohle video sponzoroval Ovilex. A taky, že třeba když tady dáte odběry, lajky, tak si zahrajem Čínu nebo Tokio. Takhle. A dál si budu vyhledávat další kamiony, teda autobusy. A mám i kamiony, takže takže se podívejte na můj kanál a uvidíte tam kamiony. Jo? Takže lidičky, čau. To jsem nechtěl, tak aspoň si zahrajem tady tu hru. Bacha! Počkej, pull over. Počkej, jak to ne? To je blbá hra. Ale někdy si můžeme zahrát minihry. Jo? Takže lidičky. Jej. Takže lidi, takže mějte se hezky, pozdravujte svý blízký, ať se mají hezky a čau.